Dobrý den, dnes bych vás chtěl přivítat u aktivního předvádění tohoto taženého graderu od firmy Nopozem Slatinany. Nacházíme se na skladech polesí městských lesů Jáchymov, který nám dali vlastně k dispozici cesty po těžbě harvestorem, kde budeme zkoušet, jak je tento stroj schopen upravit ty cesty do nějakého pěkného pojízdného stavu. Pár dat k tomuhle graderu, vlastně máme tam radlici s hardoxovými břitama o záběru 2,5 metru, která je vlastně hydraulicky natáčecí jak doleva doprava, tak svisle. Ten grader je zapojený ve tříbodovém závěsu, kde vlastně třetí bod máme v takzvané plovoucí poloze, což si ukážeme až na místě, kde to budeme aktivně předvádět. Celé to nastavení toho graderu máme tady hydraulický rozvaděč, kterým to celý nastavujeme. Za mnou stojí Kubota M6 132. 132 znamená, že pod kapotou má 132 koní. U tohohle traktoru nám velice vyhovuje, že je vlastně svázaný na základě konzole výložníku čelního nakladače, díky čemu je ten traktor i více dovážený na předek. A jdeme na věc.